Takže ahoj všichni, vítám vás u dnešního videa a dnešní videa jsou vlastně aktulky. Jinak omlouvám se, že teďka nevyšly dvě aktulky po sobě, ale měla jsem čas. Každopádně si myslím, že víte, co bylo za aktulky, bylo teda ti nový koně. A jinak nedivte se, proč mám teďka modrý, teda zelený tričko. Ale je to z toho důvodu, že jsem seděla na biskytovi a na tyhle aktulky jsem si vzala fajra. Protože v dnešních aktulkách vlastně, když si tady otevřete tady tuto tabulku, tak vlastně tam takhle vlastně vedle tady této ikonky, vlastně když na to kliknete, tak můžete mít tady vlastně tu jeho přeměnu úplně kdekoliv chcete. A vlastně, když na to potom kliknete znova, tak se vlastně stane zase úplně normální kůň. Můžete to mít teda už všude, jak jsem říkala, a je to super. Jako je to taková menší aktulka dneska, ale myslím si, že se bude hodit na nějaký příběhy, i třeba když budete chtít hrát prostě nějaký storičko, kde bude nějaký magický kůň a prostě nechcete, aby se ten kůň přeměňoval ve městě. Myslím si, že teda, že se to bude hodit někdy v budoucnu, protože já teďka moc storiček nehraju, ale jinak jenom taková věc nakonec, jsem chtěla vás poprosit, abyste dali odběr na kanál, co mám do popisku. Je to vlastně kanál jedné holky, která půjčila mojí ségře účet, takže Míša, můžeš poděkovat. Děkuji. A musíš být na hlas. Děkuji. Takže Míša děkuje a dám ten kanál teda do popisku. Takže tak. Jinak jestli jste dokoukali až sem, tak napište do komentářů tohle emoji, které právě uvidíte. A to je asi vše, co bych chtěla říct. Takže pro dnešní video by to bylo asi vše. A zatím čusky.